Flowrollu jsem se dostal asi tak ve třetí třídě. Jsme na základce s klukama, když jsem chodil do hokejové třídy, jsme začali hrát školní ligu a to mě přivedlo prostě k florbalu. Dal mi hodně kamarádů, spoustu zkušeností a nepřeberné množství florbalových, jak florbalových, tak sportovních zážitků. No, jako netrénuju to zrovna málo, ale mám na starosti dorostenky, juniorky, pak s Barinou ještě trénuju ženský, takže ta časová tíseň ještě skloubená s prací a s mýma tréninkama, s mýma zápasama je úplně obrovská. Jsem rád, že mám, když mám jeden aspoň jeden den o víkendu volný. Je to úplně, fakt to je náročný. Nejradši asi s Bolkou, ty zápasy jsou hrozně vyhecovaný, je to vlastně severočeský derby, když se to tak dá nazvat. A ten tým je silný, umí to hrát a ta hra, kterou předvádí Bolka, je i hodně jakoby agresivní jakoby do těla, takže a našemu týmu si myslím, že to vyhovuje, že tam máme nějaký takový borce, jako je Bemi, Čeža, takže klidně se nějaká potička, to prostě není problém, si myslím. Nerad hraju proti Vítkovicím, ty jsou na tom technicky i jakoby jednotlivě velmi, velmi dobře. A když jsme minule proti ním hráli přesilovku, tak 5-minutovou, tak nám 5 minut nepůjčili balonek a hráli ve čtyřech. No, hodně nepříjemný soupeř. No, s bráchou jsem měl málo příležitostí hrát. Byl bych rád, kdyby jsme se dostali jakoby víc spolu do hry. Protože když to tak vezmu, tak jako bratři Sedinové ve Vancouveru, tak prostě na slepouše a pouště to tam. Vždycky jakoby víme o sobě, víme, kdo co hraje. Jeden je levák, druhý je pravák, takže ty strany by nám jakoby vyhovovaly, ale chtělo by to, aby jsme hráli víc spolu, aby jsme se třeba sehráli. Ale jinak já si myslím, že když hrajeme spolu, tak prostě pohodička. Já těch florbalových zážitků jakoby největších nemám, spíš to jakoby řadím do stejných kategorií. Minule jsme loni jsme na Czech Openu hráli velmi dobře, akorát mě srazilo zranění, takže já si myslím, že kluci to zahráli ten konec toho turnaje velmi dobře. Jinak největší zážitky, já si myslím, že každý playoff v extralize prostě má něco do sebe, takže já to řadím jakoby tak, aby jsme si co nejvíc zahráli, aby jsme byli prostě na té nejvyšší úrovni a vydali prostě ze sebe všechno. A jinak výhra playdown proti Brnu, to já si myslím, že zatím takovýhle zápasy, který jsme předváděli, tak to bylo podle nás to, protože jsme fakt šlapali na 200% a byla to paráda. Nedávno jsem byl s malýma ve Švédsku a ten turnaj, ten se nám hodně povedl. Já si myslím, že kdybych nestál ani na střídačce, tak ty holky to odehrajou úplně sami. A fakt jsem si to užíval. Sice jsme hráli Pavouka B, ale toho jsme vyhráli s odřenýma ušima, ale musím přiznat, že holky to, co tam zahrály a jak makali, tak prostě klobouk dolů a ode mě mají. Jsem fakt na ně pyšný, no. Já mladým dětem bych poradil, aby u toho vydrželi. A hlavně každý neúspěch musíte vzít tak, aby vás to postavilo znova na nohy a prostě dřít a odříkat si to. To je asi všechno.